Sny jsou záhadou, kterou lidé zkoumají už tisíce let. Tyto noční vizualizace mohou být plné barev, emocí a symbolů, které v nás mohou vyvolávat různé pocity, myšlenky, touhy i obavy. Význam snů stále je a bude předmětem mnoha diskuzí a barvitého vyprávění. Ale mnoho lidí věří, že nám mohou cosi napovědět o nás samých, o skrytých pravdách našeho podvědomí, nebo dokonce můžeme ve svých snech navštěvovat odlehlá místa našeho vesmíru. Sny se nejčastěji zdají během REM fáze spánku, kdy je náš mozek nejaktivnější. Tyto sny mohou být vizuálně realistické nebo surrealistické a mohou trvat od několika sekund až do několika minut. Někdy mohou být sny také symbolické a plné významů, které si můžeme vyložit jako výsledek naší vlastní interpretace. A někdy se sny stanou doslova noční můrou. Často diskutovaným tématem je barevnost snů. Někteří lidé tvrdí, že jejich sny jsou vždy barevné, zatímco jiní říkají, že jsou vždy a zaručeně černobílé. Výzkum ukazuje, že barva ve snech může být ovlivněna mnoha faktory, jako je naše nálada, pocity a dokonce i naše vizuální vnímání během dne. A pak ještě existuje skupinka lidí, kteří tvrdí, že se jim žádné sny nezdají, anebo jen málo a občas. Každému se zdají sny, a to hned několikrát za noc. Koho mrzí, že si sny nepamatuje, nebo mu ráno s probuzením utíkají mezi prsty? Pro ty existuje několik způsobů, jak s tímto tématem pracovat a zlepšit si kvalitu svého spánku. Patří sem například denní meditace či relaxace, vyhýbání se stresu, úzkosti a hlavně a také zapisování si snů po probuzení. Pokud chceš, tak poslouchej dál. Nic se neděje samo sebou a proto bude potřeba tvůj aktivní přístup. Jdeme na to. Pokud chceš absolvovat aktivaci spánkové laboratoře, tak se nyní pohodlně usaď nebo polož. V následujících chvílích si ukotvíš schopnost vstupu do své soukromé spánkové laboratoře. Když půjdeš večer spát, pohodlně si lehni a uvolni se. Zapomeň na všechny starosti. Propust otravné myšlenky, které se ti honí hlavou, a úplně se uvolni. Pomalu dýchej nosem a uvědomuj si svůj dech, jak pomalu vklouzává nosem a postupně se dostává až hluboko do břicha. Vyber si nějaké místo, kde jsi se cítila dobře a bezpečně. Třeba na chatě, někde na dovolené, nebo v bytě u rodičů, když jsi byla ještě dítě. A nyní uvidíš dveře s nápisem Spánková laboratoř. Otvíráš dveře a vcházíš do místnosti s velkou postelí a s přístroji pro záznam snů. Uléháš na postel a automaticky jsi hned napojena na záznamové zařízení. Máš maximální pohodlí. Cítíš se bezpečně a uvolněně. Nyní zavíráš oči, odpojuješ se od reality a necháváš se unášet do říše snů. Všechny tvé sny, příběhy a zážitky se budou průběžně zaznamenávat.
o nic nestarej. Už to přichází. Tmu před tvýma očima nahrazuje vize úžasné krajiny, plné až nerealistických barev. Začíná tě to plně vtahovat do děje. Netlač na pilu, vypni rozum, nech to být. Jsi tu jako divák, spi. Když se ráno začneš probouzet, uvědomíš si, že jsi stále ve spánkové laboratoři. Zastav všechny ty myšlenky, které se na tebe hrnou. Ne, ještě ne. Nech telefon na pokoji, nečti žádné e-maily nebo SMSky. Nyní je čas prozkoumat své sny. Naproti tvé posteli je ve stěně vestavěn obrovský displej. Slyšíš znělku jako z nějakého velkofilmu. Už nastavili zrcadlo. Teď na prvních záběrech poznáváš tu krajinu, do které si večer vstoupila. A postupně se ti promítá děj všech tvých snů. Uvědomuješ si všechny zážitky z uplynulé noci. Jsi toho plná. Pomalu je čas opustit spánkovou laboratoř a vrátit se do svého fyzického těla. Jen na to pomyslíš, uvědomíš si, že jsi doma ve své posteli. A pomalu otevíráš oči a vracíš se do reality. A hlavou se ti honí jeden zážitek za druhým. Ale začínáš si být nejistá, jako by se to začínalo vytrácet. A tak vezmi do ruky svůj deník snů a začni hned zapisovat, co jsi prožila, jak jsi se přitom cítila, co působilo pozitivně a co tě naopak vylekalo, nebo z čeho jsi neměla dobrý pocit. Píš, dokud si na vlně svých snů. Rychle, než se ten zážitek rozplyne. Napadly tě nějaké souvislosti s tvou realitou? Teď si to zapiš. Večer se k tomu vrátíš. Během dne pozoruj, jestli ti něco nepřipomíná děj z tvého snu. Možná máš pocit, že jsi takovou situaci už zažila. Jak to dopadlo ve snu? Mělo to nějaký konec? Ne? A jak jsi se přitom cítila? Stísněně? Nebo to byl příjemný zážitek? Co ti napovídá tvůj sen? Večer před spaním prolistuj svůj snový deník. Je tam něco, co navázalo nebo kopírovalo tvou realitu? A pomohlo ti to lépe zvládnout situaci v práci? Udělat rychlé rozhodnutí? Vypořádat se s problémem? Nebo pochopit reakci svého podvědomí? A nebo to byl jenom fascinující zážitek, jakási vesmírná pouť? Každý to máme jinak. A když tě to bude bavit, tak už víš, jak máš pokračovat.